Jedeme, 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 honem, honem, ahoj pejsku. Ahoj kočičko. Ahoj, ahoj. Zrobíme dort. Dobré, můžeme urobit. Hlavně, já jsem dort. Koláč, nazdar. Už jsem chcel povedať hoši, ale máme tu jednu dámu, kočičku. Kačičku. Tak ahoj hoši a kočičku. A já že, mňau. Začínáme. No, priatelia, ja vás tu vítam pri novom videjku tuto z Egg Warsaw, tuto spoločne s Kelom a Bright. Čaute, nie hoši, ale čaute dáma a pán. Zdravím, zdravím. A my hráme Egg Warsy v tomto zložení asi prvýkrát, takže určite musíme dať nejakú výhovorku a to výhovorko vie, že nie sme zohraní. No, takto. My potrebujeme zohnať vajca na koláč, čože je javo. Rýchlo otázka, idem na stred, či nejdem ku druhým? Utíkaj, utíkaj, áno, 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 áno. Biežím, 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 ešte nakopíš, tak prosím, ja mám 20. Ide, žije, žije, žiješ, go, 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 go. Mám skúsiť speed bridge, ja sa bojím, že spadnú. Neriskuj. Oh, mám dia, mám brutálne dia, mám bež, na upgrade. Bež, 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 bež. Kočičko. Koľko máš dia? 5. 5, už? Paráda, bež. No, áno. Bež, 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 rovno tam, tam do vnútra. Biežím, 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 biežím. Máme, máme zaktivováno. Počkaj, ja som zabudol, že kde sme. Ja neviem, kde sme. Oh, biežím ti na pomoc. V tom červeným baráku. Ale poď sem. Máš nejaký diamanty? Áno. Idú po mne! Utíkej, utíkej, utíkej. Zdržila sem. Good. Jdu k nám, jdu k nám, jdu k nám, jdu tam. Kelo! Áno. Poď sa obetovať. Ok, idem. Sú u nás. Jop, a umrem. Oni majú meč! Se zbíjej, když tak diamanty, ať na mě nevezmu. Zobrali diamanty naše, ale... On má tyčku. Nie, on má meč už. On má meč? Dobre, ano. Nevidel som. No, mám sebral diamanty. Když tak skúste sa... Kupuje si niečo! Dejte do Česky. Vemte diamanty, dejte do Česky, když tak. Kamo, má 2,5 srdiečka, má 2,5 srdiečka. Pojďte, pojďte, pojďte. No tak Fialovi, akože toto je osobné, toto je osobné. Co zkoušej, on sám sebral ty diamanty. Zobral ďalšie diamanty a zdravím. Ja ho zhodím, ja ho zhodím. Má 1,5 srdiečka. A máš, mej! Hezky, mega. Jakože mega. Kde sú tu diamanty? Aha, tu sú diamanty, okej. Tam sú diamanty, stiel som kúpiť za 2 diamanty čestku, ale nestiel som tam podávať žiadne. Dobre, nevadí, nevadí, nevadí. Hele, tak ja sa vybavím, aspoň základním, a když tak budú defendovať tady nejaký tej náletníky. Okej, ja som väčšiel tým, čo obraňuje, ale tak dobre, požeme. A kde zase beží Fialový, možná pôjdu zase na nás. Tak dobre, nech ide, nech ide, už ho teraz povypíname. Pravej hák, levej hák. Fialovi sú vedľa nás vlastne, takže teoreticky by sme niečo mohli podniknúť. Když tak zatím diamanty, nechávejte, že to musíme upgradeovat, potřebujeme 15, aby nám jakoby generovali víc, takže... Dobre, já jdem na střed ještě nějaké zkusit. Tak já půjdu s tebou, tak já půjdu s tebou. Tak pojď. Kelo, víš, která je tvoja úloha? Meč. Bright, aby si vedela, tak niekedy Kelo povedal, že ja bránim a ako to dopovedal, tak nie jedenkrát sa stalo, že sme mali po vajci, hej? Dobre, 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 hej, sú ty fialoví, tak poď. No poď, čo utekáš? Má strašne moc diamantu, podľa mňa. Nevidím od toho, či nemajú zastávané vajce. Dobre, nice. Ďalšie je tam na strede, kurde. Vidím, lebo on má prúd. Však nevadí, nech má. Poď. Tam má. Hezky, mňa úplne buší srdce. To musíš dať. Mám 3 diamanty. Ja mám tiež 3. 4. 4. Tak sa mítnem a pôjdem domů. Ja mám inak mimochodem 3 srdíčka. Ja ti ich tu hodím, keď tak. Zober. Obieš, že som fialový. Nevadí, nevadí. Skúsiš tak schodiť. 9 dia nesú domů, 9 dia. Nevadí, nevadí. Bacha, niekto... Pozor, pozor, zabili ma, utekaj. Ja som mal iba 2,5 srdiečka iba. Taky 2,5 srdíčka. Nebože, bože, mě tak buší srdce, já jsem tak dlouho nehrála. Máme upgradeované diamanty jedenkrát. Hezky, ještě potřebujeme teda tím pánem 20 a máme na full. Chest plate, kdo by chcel? Daj asi Bride, ona je lepší v PvP jako já. To je pravda. Ale zatím asi dobrý, zatím možná klidně bych ho nechal tady. Víš, že si to dal mně. Já jsem to hodil a ty jsi si to zobral, ne, že já jsem ti to dal. No čo, jdeme Bride? Já se zmu bloky a můžem. Tak potrebujete železo, mám ho Randall. Dobrý, mám 30 bloků, hele, jsi tam sám zatím, jo? Pozor, pozor, to je šmejt! Já jsem to viděla. Ty Fialovi, to je osobné toto, fakt. Hele, já bych koupila gravity granát a perlu a potom bych na ně prostě úplně nalítla. Dobre, já budem ta osoba, po ktorej pojdu a ty to zozadu nějako vybavíš. Dobre, hele, mám ty na max už, takže teď končím na gravitiák a na perlu teda, jo? Jinak to bychom se věděli možná i odtěla to dohodit. No právě. Já možná zkusím stavět, ne, trošku, jakoby od nás k ním, a že potom se můžeme chodit, možná, možná zo skla by som to robil, aby to bylo nenápadnější? Ne, pokud mají minimapu, tak stejně nás uvidějí. A fair, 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 já jsem zabil, že to nás bylo, že hrát s minimapou úplně. Dobré, ide ku mně, navnada. Tady už bych se podle mě dohodila. To půjde, hoši, to půjde, to půjde. Čiže já už běhá s tím chestplateom a ty běhá s gaťami, hej? Ne, já už jsem mrtvý, bol mezi tím.
Ale potom budem potřebovat... Hmm. Počuj, u fialových je iba jeden. U fialových je iba jeden bude. Jeden je mimo, okay. Jeden je na středě. Jo, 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 je tam jeden, tak, je jeden u nich. Potřebuju rychle tady, jo, jdu tam k ním, jo. Hač, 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 hač. Jde k nám, jde k nám, jde k nám, jde k nám. Já potřebuji, aby mě neschodil, aby mě neschodil. Má prut, má prut, má prut. Dávám 6 dia do čestky. Házím. Dobré, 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 pojď, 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 pojď. Jsem u nich, jsem u nich, jsem u nich. Jeden je tu. Jeden je distraknutý. Máš ho, máš ho. Yes! Dobré, šmejdi. Jeden zdrhá naspäť na stred. Dobré, idem po ňom. Jeden sú zaseknutý u seba na moste. Poďte to dáte. Jevo, poď, nice. Jo, dobré, spadol, jeden. Hele, jedet. Pojď. Yes, má diamantový meč preč. Hezky. Hoši, my jsme mašiny, jedeme dál, jedeme dál, jedeme dobré, dál. Dobré, já jdem, oni nemají diamant. Kámo, tu je diamantou, čo si to brať nezobrala? Já jsem se soustředila, abych je zabrala. Tu je fialový. Čo s fialovým? Běžím ti pomoct, běžím ti pomoct. Nič, přijem o diamanty, on mal diamantový meč. Takže pozor, cent. Pozor, je tam. Dobře, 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 ten, aby nás nevypnul, hele. Ano, už aj to se už stalo, jedenkrát. Právě. Děkujeme, že mi tak věříš. By the way, pri diamantoch som dal ďalšiu enderperlu, čiže viete rovno, keď prebehnete u nás diamanty, tak viete hodiť do čestky. Jo, a Kelo, ber potom aj tie ironové tieto, lebo mňa potom začne lagovať Minecraft. Jo, jo, jo. Robím na tom. Ja bych to zastavila, úplne co nejvíc to půjde, aby mu se musel fakt jako dlouho prokopávat a třeba jeden graviťák mu nestačil. Ja to väčšinou ale používam na to sklo práve kvôli tomu, že tam je, vidíš, potom don tračí, náhodou sa tam nikto nedostal, vieš? Jo, tak jo, tak klidne, klidne môžeme kúpiť sklo. A kde je, prosím vás, to vajce? Tady, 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 tady. Tam jak to brať zastava, va, va, va. Aha, dobre, okej. Okay. Jabo, pôjdem dál, pôjdem na modrý, to sú totiž jediný už pitre. Modrý je na strede. Dobre, mám sa nejako aj vybaviť, či zatiaľ to dáme takto jolo? Hodím ti perlu. Lebo já nemám zatím nic, jo? Já zatím taky ne. Já bych potom koupila ještě rychle. Železné meče. Mhm. Tak čo, ideme na močka. Modrý? Modrý sú kde? Sú na druhej strane. Aktuálne jeden je na strede a má, má iron. No všetci traja sú tam, ako tam vidíš, že jeden. Všetci traja sú tam. Ja som videl iba toho pred nami Javo? Rovnu, takže... Javo, Javo, kde seš? Tady máš chestplate ironovej. Mám. Okay. Dobre, fialovi sú down. Okay, bojím sa, že plú na nás, ty modrý, bojím sa, že plú na nás. Hele, tady, jo, máš, jaký máš meč? Kelo nám tady házal ironovej, tak... Ja mám iba klasika, tady, okay. Máš perlu. Mám, počkaj, modrý ruku, aj modrý ruku nám. Asi pravdepodobne. Já mám, jo, ja mám graviťák. Jo, jde, podľa mňa sa hodí, podľa mňa sa hodí. Hele, běží, běží, běží. Vykapol to, ne? A ide. Dobre, ja idem tam, on sa hodí isto. Když tak hodíš tak perlu, jo, zpátky do Ender Chesty, ať to nepřijdem. Jebo, jebo, dej do Ender Chesty, ať oni nepřijdem. Já se taky hodím ten graviťák a perlu. Zoberte diamanty a hoď do čestiek. Jo, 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 beru. Já to nám tu spravím trošku menšie terárku, aby sa nemohol prehodiť. Pozor, je tu, je u ňa, Madia, Madia. Bacha. Dobre, je tam. Má diamantový meč. Brať, poď. Dobrý, yes! Dobrý, hezky. Nice. Koupila jsem si teda... Ďalší modrý. Omlouvám se, koupila jsem si ten nejlepší diamantový meč, abych ho vypla, ale... Nevadí, ale treba tu dať aj tie... Ďalší modrý ide. Mám ho schodit, mám obětovat, mám obětovat. Ide, och, snaží se to... Ale má srdíčko. Jsem mu dala ťavku gravitákem, hezky. Nice. Vobětovala jsem 15 dní, než aby jsem přišli o vajíčko. Jasné, já jsem šel z druhé strany, takže já bych se ho tam těž stretl. Pěkný, pěkný. Ale jsou tam ty dvě perly, takže potom si můžeme... Ale nepůjdeme na ně teďko, oni teďko vlastně přišli o vybavení. Já těž nemám vybavení aktuálně, musím rychle koupit aspoň nějaké... Modrý mají dole vajíčko. Yes! Hezky. Tak půjdem, naběhnem na střed. Dobre, berem si tu jednu ender perlu. Nemám nic, nemám ani bloky, nemám ani jedlo. Cesta volná. Já hodím zbytek tady takhle, co mám do čestky, tak. A počkej, my jsme už. No právě, my jsme poslední už. Ještě červený. Jeden červený. Nepůjde ten... na červenýho? Hele. Ne, pojď na červený. Nebo jo, to je doma. Nervózny, zase úplně cítím v kostiach normálně, že... Běží na střed, běží na střed, běží na střed. Já nemám ani... A červený má vajce? Jabo, pojď, jo. Házím se k němu, jo. Jsem u něho. Dobré. Jedet. Nice. A Jabo? Čau, Kelo. Červený... Se snaží dostat k nám. Jsme jediný, co máme vajíčko, jo? Jsme poslední, co mají vajíčko. Červený se k nám hodil. Zvládnete to? Pojď, Kelo, nezvládneme. On má dia. Zkus toho zdržet, já se kopím warp dust a jsem doma za chvilku, jo? Jo, já jsem mrtvý za chvilku. Ty má vesničaná do prčic. Jsem mrtvý. Pojď, rychlo. Modrý je u nás, červený a modrý se u nás mlátia. Červený a modrý? Lol, ano, to je dobré. Ne, zabil ma červený. Jsem tam, 3, 2, 1, teď. Už je kuvajcu, jde kuvajcu, vyšel kuvajcu.
zabiju ho, zabiju ho, zabiju ho, zabiju ho. Yes! Nice! Dobre, ja idem ku červeným na diamanty, teda na, ku fialovým. Už ja, kdyby si nekoupila pár dás, tak tady nejsem včas. Ty kráso. Toto bolo inak, inak počúvajte, keby ten modrý tam neprišiel a nezačali sa mlátiť, tak asi to nedáme. Jo, to jo, to jo. Takže neviem ani ako, ale zachránili nás. Ja nemám ani šajnu, jak sa tu ten modrý zjavil mimochodom, on tu proste zrazu bol. Hele, sú poslední dva modrý, takže... Oni ja teraz... Ně... Ty kráso, tu je diamantov. Ber, ber, ber. Ja by šla na ně dřív, než oni prú na nás, aby dobre, nás potom nezabili. Ja mám 80... Ach. 80 diamantů. Jo, hele, tak když tak kělo taky se když tak vybav, aby okay. Kdyby při nejhorším se k nám hodili, tak abys mohl zasáhnout. Jo, já nemám nejlepší armor, já mám se měla furt ještě kuženej, aha. A koupím si pro jistotu, si koupím teda čo, warp dust, teda hopšup prášok, zoberem jednu enderperlu a nějaké bloky. Jsem na midu, jsem na midu. Paně, rozmýšlám, že či aj krompáci mám asi netreba, že? Ja asi netreba. Zatiaľ vajco. Dobre, ja si zoberiem radšej gravity granát a kúpim jednu ender... Jdu na nás, jdu na nás, hoši, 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 hoši jsou na středu, ja asi nebudu nějak fajtit, ja půjdu domů, jo? Dobre, ak okay. Treba, tak ja pojem tiež hopšu práškom domů. Ja jsem ho radšej klikla, kdyby něco střelili, tak ať... Idu na nás, či... Jdou, dej hopšu prášek, honem, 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 honem. Ja som mohol zozadu ich skôr. No, radšej, aby tě nevypli. Kelo, otočili to, já to nějak střílám. Kelo, máš armor nebo ne? Já ti ho koupím, když tak jo? Já jsem tam dal nějaké armor. Diamanty. Tady máš. Jo, dík. Jdou na nás, jdou na nás, jdou na nás, jdou na nás. Hoši, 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 teď anebo nikdy. Zestřelí, pojď! Panikarim! Hele, ne, střel ho, pojď, střel ho, střel ho, střel ho! Trafil jsem toho druhého, padá dole. A teraz dívaj! Bum! Hodil se. Yeah! Nice! Hezký, dobrá hra, GG. Yeah. GG, dobrá hra. Z začiatku to nevyzeralo s nami růžovo, ale nakonec... A ty jo, hoši, to byla točili. To první hra, chápete to, bez rozehrání. Jo, však toto. Ďalšia hra a dúfajme, že kočička si vybrala kit, pretože tu není. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1... Kelo, rýchlo, rýchlo. Už sú na strede, rýchlo, makaj. Vybrala si si kit? Jo, vybrala. Už sú na strede. Bež. Budem tam prvý! Yes. Počkaj, ešte nice. Jeden. Choď, jeden potrebujem. Červený, idú na nás! Tak utíkej, schovej sa, aspoň nejaký máme diamanty. Běži na nás. Ja bodíš tak ty diamanty hoď niekam, kde je nenajdou. Dobre, zhodil som oranžového. Dobre. Však červený je tu! Ne, zhodil ma červený, bacha. On si koupil meč. Díko, o co mu jde, ona bude taková diamanty. Další červený jde na nás. Zabil ma. Aj mňa. A už je tam. Ale další červený. Jeden spadol, jeden spadnul. Si koupil armora, koupil si koláč a ho tu žere. Dobre, ja som mu zobral ten koláč. No nie, lebo nemá. Pozor, ide kupovať. Hele, buchni do neho, Ane, utíkej, ať ti jako nahání a ja zatím si koupím meč a zabiju ho. Okay. Ne, nestihla jsem to. Má 2,5 srdiečka, má 1,5 srdiečka. Pozor, diamanty berie. Zabijem ho, pojďte. Zabila jsem ho, dobrý, fuf. Dobré, červený, je toto kraso. Je osobné. Ako chcú. Běžte na další. Co bylo za spawn kill? Červený jdu? Nie, beru diamanty. Kámo, oni budou vydiamantěni. Totálně. Hoši, mám 10 diamantů jsem u nich, jakoby, ale běží za mnou a mám 10 dia, takže nerad bych do toho přišla. Už tak můžete mít, prosím. Idem za tebou. Idem a já za tebou. Položím život za 10 diamantov. Už 11. Tu máš. Ber. Bež. Ten červený koně jde. Bacha, děkuju. 14 dia, pecka. Já idem po něm. Hezky, hoši. Bacha, ty skáčeš. Běží na nás oranžová, nice. Ta je mrtvá. Jo, za tebou, Brian, to celá já jsem ji tam nechal, já jsem myslel, že ona v kludě a nič. Ona si jde nakupovat, já nechcím zažít to, co s tím červeným zabiju. Tak je fun. Já mám jeden na posledička. Jsou červený, bacha, spomněl. Jo, Ježiši Kriste. Já mám 2,5 srdiečka. Ten velmi zajímavo staval, já prísám vačku, že staval pred seba. Dobrý, jo. Mám strašně málo, já tak mám potřebu zregenerovat. Já těž. Oni zase berou ty diamanty, to jsou takový. Toto je chaos, toto kolo. Hele, už jsme jenom tři týmy mimochodem, jo? No a teraz mám pocit, že červený jdu po fialových. Tak by se mohli jít my po těch červených, protože nějak budeme háji. No dívaj, oni jsou fialových, pravdě. Červený, on má full dia. A je full iron, Nevadí, aspoň jsem mu zobral dia. Jsem... Mám koupit gravity granát a zkusíme na ně útok, nebo mám koupit... Spadol jsem, ale nevadí. Zobral jsem mi všetky dia zo středu. Hezky. Hoši, mám graviťák, jo, kdyby byla potřeba. Jde na nás. No čo? On to zhodí s tím prutom. Bacha, jde za ním další, takže ten možná bude mít už lepší věci.
Bažan. Ide, ide po nás. Mhm. Yes. Nice. Jdeme na ně, jdeme na ně, ne, ne, nejdeme. Sakra, jsem chtěla schodit. Bacha, běž na nás, běž na nás. O, perla. Spadlo, ale stihol sa. Ne, umrel. Hej? Zabil ho border, zabil ho border. Yes. A běž jsem další, běž jsem další, běž jsem další, hoši. To je v dobre, prčicích. Idem. Hadže sa, hadže sa, hadže sa, hadže sa. Perla. Samozrejme. Ide po mne. Jop, ide po mne. Já jsem spadl, kurde. Počkej. Ne! Já se... Zhodil ma. Čmik. Já jsem schovaná, jestli nemám minimapu, tak o mě neví. Jo, mám minimapu. Mám minimapu, to je parchant. Amatéry šmedňovský! Ale byli jsme druhý, Boli jsme druhý, no bola to trošku rychlejšia hra ako ta predchádzajúca, čo jsme vyhrali, ale boli jsme druhý, tak a... Proste nie každý deň je nedela. Nemůžeme vždycky vyhrávat. Nevadí, myslím, ale že druhé místo máme dost vajec na to, aby jsme dokončili náš koláč, však jo. Tak, přesně tak. No nič, priatelia, my se teda s vámi lúčime. Dúfam, že jste si užili tieto rýchle hry. My jsme si ich užili celkom v poriadku. Brajda Kelovi ďakujem, že tu boli. A vidíme sa pri nejakom ďalšom videjku z Minecraftu. Majte sa a čaute sa. Ahoj! Ahoj!